štěstí hloupého Honzy. Hloupí lidé mají největší štěstí, je starodávným příslovím jehož pravdivost, dotvrzuje i tato historie. A kdož by nepoznal v tom moudré řízení boží, jež se stará i o kvítí polní, i o ptáka v povětří, nebo kdyby ještě hlupák na světě neštěstí měl, Naposledy by nikdo ani hlupákem býti nechtěl. Než vraťme se raději k naší historii. O věku, v kterém tato pravdivá příhoda se stala, nemohu nic jiného udati, neboť kronikáři, jako by si byli slovo dali, ve směs o celém tom příběhu mlčí. Ani jsem se nemohl dopít děti, odkud náš Honza byl a jak se jmenovalo městečko ve kterém se tak podivným způsobem stal slavným primátorem. Podle vší pochybnosti se mi zdá, že to bylo v městečku, kde Honza s matkou svou chudou vdovou a s jedinou krávou přebýval v chatrné chalupě. Kráva byla jejich jediné jmění a Honza matčin jediný poklad. Již od nejútlejšího dětství Vyznamenával se Honza především i chlapci z celého okolí náramnou hloupostí. Takže i v přísloví lidem vešel a rodiče, kárající děti z hloupých kousků, říkali: Ty spraví Honza. Kromě toho byl Honza mazánkem matčiným a matka nad něho neměla. Honza s matkou se živili dosti ně z výnosu malého kousku pole, které jim poskytovalo tolik bramborů, co do roka snědli. Užitek z jediné jejich krávy postačoval sotva na zapravení daní vrchnosti a na ostatní malé potřeby. Nicméně byli šťastní. Honza ve své nesmírné hlouposti a matka v nesmírné lásce k synáčkovi. Tak to trvalo mnoho let. Honzi přibývalo na těle, nikoli však na duši. Až se z hloupého chlapce Honzi stal hloupý kolohnát Honza, neboť již vstupoval do sedmnáctého roku svého věku. A zde teprv počíná naše historie. Stará matka, kdykoliv kousek másla utloukla, nesla je hned za tepla, do nedalekého krajského města a stržené peníze bedlivě uložila k budoucí potřebě. Stalo se pak jednou, že byla churava a nemohla se sama na trh vypravit. I poslala tedy s liberkou másla svého milého Honzu, davši mu dříve důkladné napomenutí, která by se na trhu moudře a rozšafně měl zachovati. Honza vzal máslo, sachal do krajského města a posadil se na trh mezi hokyně. Byl to ovšem směšný pohled na hloupého Honzu, když s otevřenými ústy a vyvalenýma očima při svém zboží sedě v úkol zevloval, neboť byl ponejprv v hlavním městě a všemu bylo nové a podivné. Jeho sousedé a sousedky, vychvalujíce své zboží a přivolávající kupce, rychle prodávali, ale hloupého zevlouna nikdo si nevšímal. A podívali se, kdo naň srdečně se smál divné jeho postavě a nikdo nepomyslil zeptatí se ho na cenu jeho zboží. Mezi těmi, jimž byla nápadná hloupá Honzova podoba, bylo též malé stvoření, jež náleželo k třídě psů. Rozsáhlé a lidskému pokolení užitečné a prospěšné. Byl to malý špiclík, jenž zrovna před Honzu se postavil a ustavičně hleděl buď na liberku másla, nebo na Honzu. Ocáskem vrtěl a chvílemi hlasitě štěkal. Štěkot vytrhl našeho Honzu z jeho zevlování i pohlédl před sebe a vyda před sebou psa zdvořile smekl čepici a pravil k špiclíku. Chcete snad koupit máslo, jemnost pane? Hov, odpověděl pes a Honza podal mu liberku a doložil dejte mi za ně osm grošů. Hav, hav, ozval se pes a popad na máslo, utíkal pryč a brzy mezi lidmi se ztratil. Také dobře, pravil sám k sobě Honza, se rád, že své zboží odbyl a vzchopiv se, opustil trh a ubíral se domů. Prodal si máslo, tázala se doma matka Honzy. Prodal, mámo, ale na dluh. A komu pak? Přišel ke mně nějaký pán s kordem a chtěl máslo. Já jsem mu je dal a žádal jsem osm grošů. On však pravil, že zaplatí až po druhé a odešel. Stařena byla by Honzu s chutí vypeskovala, ale byl to její rozmilý synáček. Proto na tom přestala, že k němu pravila. I to jsi neměl dělat jí Honzíčku. Kam pak si dal rozum? Ale Honzovi bylo těžko někam dát i rozum. Za čtrnáct dní měla stařena opět na prodej kousek másla. I byla přinucena poslati s ním po druhé Honzu do krajského města, kdyby snad onoho pána s kordem uhlídal, aby ho upomenul na dluh. Ale nepouštěj ho, Dokud ti nezaplatí, poučovala ho matka. A prodávej jen za hotové. Honza šel do krajského města a posadil se s máslem na trh mezi hokyně. Tu seděl a zevloval, a zatímco sousedé a sousedky své zboží rychle prodávali, k němu žádný kupec nezabloudil. Najednou vytrhl Honzu ze zevlování hlasitý štěkot. Pohlédl před sebe i spatřil psíka, svého dlužníka, jak před ním stojí, dívá se naň a ocáskem mele. I pěkně vítám jemnost, pane, pravil Honza smek na čepičku. Chcete mi snad i toto máslo odkoupit? Hav, odpověděl špicník a Honza podávaje mu liberku, pravil. Tu je, ale nyní mi prosím zaplaťte za toto i za předešlé. Hav, hav, odpověděl psík a popadl máslo. Z toho nebude nic, vece Honza. Máma povídala, abych vás nepustil, dokud mi nezaplatíte. A při těch slovech se vzchopil. To vyda psík. Počal utíkat a Honza si za ním klestil cestu lokty. Pes utíkal přes celý trh. Honza ho však přece dohonil a lapil ho za ocas. Pes se chtěl proplésti plotem do zahrádky. Namáhal se i trhal sebou, aby se vyprostil z Honzových rukou. Zaplaťte, pane, zaplaťte, Honza volal. V zoufalství začal psík hrabati předníma nohama. Hrabal i hrabal tak dlouho, až vyhrabal do země hodnou jámu. Tu se mu pod nohama něco zablízklo a zacinklo a Honza v dychtivosti pustil psa, sáhl do jámy a vytáhl hrnec dukátů. Jestli pak mi neseš peníze za máslo, tázala se matka Honzy, když se vrátil domů. Nesu, a viděl si onoho pána s kordem? I viděl. A on mi zaplatil dluh, ale dlouho nechtěl. Dal se na útěk, ale já za ním. Až jsem ho chytil za kord a potom musil chtěj nechtěj. Tu máte peníze, mámo. A přitom vyňal z podpláští hrnec plný dukátů a postavil jej před stařenu. Říká. Však jsem se dosti vypotil, než jsem ten zpropadený hrnec z domů donesl. Matka podívením spínala ruce nad hlavou, vidouc před sebou takové bohatství a když se vzpamatovala z ustrnutí, zakázala Honzovi přísně, aby nic neprozrazoval. Zatím došla s jedním dukátem ke kupci v blízkém městečku, aby věděla, v jaké ceně se berou zlaté peníze, kterých ještě nikdy neměla v rukou, neboť ačkoliv měla na hloupostí prostlulého? Sama byla žena moudrá a rozšafná. V krátkém čase přestěhoval se Honza s matkou do pěkného domu. K němuž patřilo velké polní hospodářství. Místo jediné krávy měli teď celé stádo pak dva páry koní a sílu jiného dobytka. Honza si chodil nyní vystrojený nad všecky ostatní jonáky a hrdě vystupoval. Již se mu tak neposmívali, aspoň ne do očí, neboť od té doby, co Honza v pěkném kabátě chodil a v kapse penězi cinkal, vypadal mnohem vážněji a moudřeji. A nikdo si na něho netroufal. Slovem, s Honzou se stala převeliká proměna. Přestal býti hloupým Honzou. A děvčata, která jindy na něj ukazovala prstem, smějíce se mu, nyní již zdaleka se na ní usmívala. Nikoli však už ale laskavě a milostně. Šťastnému neschází však závistníků. A tak bylo i s Honzou. Na neštěstí, mezi těmi, kdo mu záviděli bohatství, byly slovutné a vzácné poctivosti páni primátor a celá rada městečka, kde se Honza s matkou byl usadil. Leželo jim totiž neustále v hlavě, odkud pochází bohatství těch lidí. O nich švěděli, že předtím byli živy velmi nuzně i poptávali se všude, doufajíce, že se něco dovědí, co by jim dalo příčinu proti Honzovi. Nikdo však nemohl jim dát i zprávu. Konečně se tedy uradili a sjednotili, poněvadž nelze vypátrati původ Honzova bohatství, Nabyl ho patrně čarami. I obeslali Honzu před svůj soud jako čarodějníka. Panu primátorovi ani opatrné radě neběželo o to, aby na Honzovi vylili svou zlost, ale byli by rádi, dostali svůj díl z jeho bohatství. Když tedy Honza předstoupil před radu, tázali se ho, odkud tak náhle zbohatl. Honza, buď v skutku s penězi i rozumu nabil, což se mi zdá pravdě velmi podobno, buď že ho matka tak navedla, všemožně se vzpouzel, nechtě nic prozradit. Pan primátor a rada domlouvali mu po dobrém, lichotili, hrozili, ale Honza měl svou palici a nic nepověděl. Tu pan Primátor se rozhorlil nad jeho tvrdohlavostí a kázal zavřít ho do šatlavy, dávajíce mu noc na rozmyšlenou. Druhého dne opět zavolali Honzu, aby jim odpověděl na jejich otázku. Ale jestliže se vzpouzel včera, dnes byl docela němý. Nic nepomohlo, že pan primátor posléze zlostně na něho si dupl. Marné byly všechny výhrušky. Tu se sestoupila opatrná rada a po krátkém rokování poručila svázaného Honzu strčit ti do pytle a položit ti na hráz rybníka, dávajíc mu ještě dvě hodiny na rozmyšlenou. Kdyby za ten čas nezměnil svého Úmyslu, že ho bez milosti dají schoditi do rybníka. Tu tedy ležel Honza v pytli na hrázi a snadno může sobě každý pomyslit ti, že mu bylo úzko, Jaké myšlenky v hlavě jeho kolovaly a byl-li by jinak se rozmyslil, nevím, ale šťastná příhoda vysvobodila ho náhle z nesnáze hnal tudy pasák nesmírné stádo ovcí, což Honza, ačkoliv vězel v pytli, dobře pozoroval. Již prve jsem pravil, že Honza z bohatnův přestal býti hloupým. Od bohatství k chytrosti jest jen nepatrný krok. A nikdo tedy se nepodiví, když Honza nyní provedl svůj první chytrý kousek. Znamená je přítomnost lidskou, počal volati z plná hrdla. Já nechci být primátorem, to slyšel pasák a nikoho v úkol nevyda. Velmi se divil a došel k pytli, otevřel pitel a osvobodil Honzu a tázal se ho, co ten křik znamenal. Ach, milí příteli, odpověděl Honza. Naši sousedé chtějí mě udělat i v městě primátorem. A když jsem se zdráhal, svázali mě do pytle a dali mi na rozmyšlenou. Nesvolím-li, schodí mne do rybníka. I toť já sám vlezu do pytle, pravil slouha, ať jen přijdou, já jim rád budu povůli. Kdo měl větší radost než Honza? Sám pomohl slouhovi do pytle. Pytel pevně nad hlavou mu svázal a hnal jeho stádo k svému dvoru. Za malou chvíli přišel pan primátor s radou. Nu, která se rozmyslel Honzo, zvolal jeden z končelů. Já chci být primátorem, křičel pasák v pytli. I cože, chalupník si tropí z nás šašky, i brdouc, letěl pitel i se sluhou do rybníka. Potom se slavná rada vrátila domů, ale jak se páni podivili a jak úžasli, když přišli do města a na své vlastní oči spatřili, jak Honza, kterého schodili do rybníka, jak se domnívali, že ne náměstím četné stádo ovcí. Jak je možná, Honzo, zvolali, že z ušel smrti. Milí páni, pravil Honza, jenž vyvedl nyní svůj druhý chytrý kousek. Jakmile jste mě hodili do rybníka, ocitl jsem se na veliké louce, kde se páslo nesmírné množství ovcí. Zahrnul jsem jich několik, vyhnal z vody a nyní je ženu domů. Kolik pravíš, že jich tam bylo? Tázal se vážně pan primátor. Nepřehledné množství. Toto je sotva stý díl, odpověděl Honza, ukazuje na své stádo. Pan primátor se obrátil k slavné radě. Toť bychom také mohli si pro některé jíti. Co tomu říkáte, opatrní pánové? Pojďme, pojďme. Zvolali končelé jednohlasně a s panem primátorem v čele se brali k rybníku. Byla to zvláštní podívaná, když napřed pan primátor a za ním ostatní podle stáří hobkovali zhráze do rybníka. Zdali tam přišli na onu louku, kde se páslo tolik ovcí, nevím. Jedině vím, že město, zbaveno byvši náhle svých ředitelů, obnovilo radu a primátorem zvolilo Honzu, který v tom úřadě vždy obzvláštní moudrost napotom projevoval a šťastně panoval dlouhá léta.